Přerov, náměstí Františka Raše číslo 5. V tomto bytovém domě za mnou ve třetím nadzemním podlaží vám dnes představím bytovou jednotku s dispozicí 2+KK o celkové výměře 53 metrů čtverečních. Prosím, pojďte se podívat. Kousek za domem je krásný park se vzrostlými stromy, náměstí Svobody a jen pár minut chůze dál je hlavní přerovské vlakové nádraží. Pokud vás naše prezentace zaujala a rádi byste se o bytové jednotce dozvěděli více informací, prosím zavolejte mi, rád se s vámi domluvím na osobní prohlídce. Petr Němec, Remax Deluxe.